Jana Mezudáníková má po Eugene před sebou další vrchol těch mistrovství Evropy v Mnichově. Diano, jak jste strávila ten mezičas mezi těmito dvěma vrcholy? Tak po krátké reaklimatizaci tak jsem jela na soustředění v Čechách, konkrétně v Havlíčkově Brodě, kde jsme trochu přetrénovali. Myslím si, že to byly jako dobrý tréninky, tvrdý, tak snad to bude dobrý. Vy jste pak absolvoval jeden smíšený závod v Andorfu. Co vám třeba napověděl a jak se vám běželo? Tak napověděl mi, že jsem ještě trochu unavená ze soustředění. Myslela jsem si, že by to mohl být trochu lepší čas, ale na druhou stranu myslím si, že tam bylo potřeba trochu přetrénovat mezi těma dvěma vrcholama a že tady už to bude dobrý. Vy jste si tady vyzkoušela dráhu na olympijském stadionu, ona působí, že poměrně měkká. Myslíte, že by vám to mohlo třeba sedět, nebo máte radši ty tvrdší povrchy? Tak tvrdší povrchy jsou asi rychlejší, ale podmínky jsou pro všechny stejné a já si myslím, že to tady bude jako rychlý závod. Ten stadion je obrovský, je moc hezký, jak se vám líbí? Působí velice majestátně, tady ty střechy, líbí se mi tady hodně, se tady poprvé a tu atmosféru to dýchá neskutečně. Tak se budeme těšit na rozběh a těšíme se na vaše vystoupení. Díky.